se soustřeďte, právě probíhají speed checky, testy rychlosti. Jediný, co se tady odpoledne zkoušelo, bylo, že to auto... Jako jízda na trávě asi dobrý, no. Ale se vrátilo zpátky. Jediný, co kluci říkají, je, že to je něco, chystá se něco, co je fakt peklo. Motokrosaři říkají, že to je historický skok. Každý z nich přináší jenom střípky zkušeností a rad. Nikdo nedokáže vlastně poradit. Je to buď anebo, musí jenom pevně držet volant. Všechno je to v počítačové simulaci. Musí udržet rychlost 70 km za hodinu a pak se modlit. Dámy a pánové, možná je to tak, ještě ne. Přátelé, ta rampa je úžasná. Kluci říkali, že to je neuvěřitelný, že fantasticky drží rychlost. Rampa nespomaluje. Nájezdová rychlost byla původně spočítána na 100, že je ta rampa zpomalí, ale zjistilo se, že protože ta rampa má ideální rádius a vůbec nespomaluje, tak kdyby jeli kilo, tak přeskočí tu rampu až na modrý sedačky. Musí držet 70 km. Rampa je vůbec nespomalí a vymrští je do výšky 20 metrů. Dámy a pánové, možná na to jdeme právě teď. Dva blázni, za volantem Marek Rejman, otec Gladiator Games a společně s ním rider Zdeněk Fusek. Chci vás slyšet! Vypadá to, že Ještě ne! Ještě ne! Máme neuvěřitelný strach. Nikdy to nikdo neviděl. Bojíme se o život dole. Je připravená záchranka, jsou tady hasiči. Můj syn Jakub se mě ptal, proč jsou tady hasiči, proč je tady záchranka. Protože to, co tady právě teď za několik vteřin bude ještě v dešti, nikdy nebylo. Dámy a pánové, dva jezdci jsou tady, mávají na mě. Zdeněk Fusek z Hluku na Moravě a Marek Rejman z Vinohrad. Pánové, vypadá to, že jsme ready. Dostal jsem pokyn přímo do Marka Rejmana. Další nájezd bude ten, na který čekáme. Pojďte se připravit, všichni to natočte. To, co se teď odehraje, nikdy nikdo nezažil. Srovnávají to se skokem, který Robbie Madison představil v Las Vegas, když skočil v Las Vegas na vítězný oblouk vedle hotelu Paříž. Je to jediný skok, který můžete skákat po pár panácích. Střízlivej by za to nikdo nesedl. Dámy a pánové, Marek Rejman, Zdeněk Fusek, sériový Fiat Punto, 1.4. Představí něco, co tady nikdy nebylo. Budeme na ostro, dostávám informace, že tohle bude ten nájezd. Zbývá několik vteřin, pojďme udělat atmosféru, pojďme zbourat dokážeme možné, 7patrový mrakodrap, 20 metrů vysoko, poprvé a naposledy. Pozor! Pozor! Jdeme na to! Držíme palce! Chci vás slyšet! Chci vás slyšet! Chci vás slyšet! Ty krávo! Ty krávo! Nevyšlo to! Nevyšlo to soudoma! Pojď, tak bude vidět. Tam vidět něco? Nesmrdí, ty vole. Benzín. Pojď tady. Já jsem na to těšil, ale dobrý. Ty Pak pičo. to nedali sem, vy vole.